Akciovým trhům stačí úplně malý záminky, aby se utrhli z řetězu a letěli nahoru, tak jako to bylo v minulém týdnu. Fakticky my ale víme, že ty akciové trhy jsou na tom poměrně dost špatně. Máme tu velmi špatný geopolitický události, máme tady velmi slabý makroekonomický data, ale přesto ta hamižnost je větší a ta chuť vydělávat je větší a ta chuť, aby už to bylo a aby už jsme se přenesli přes to nejhorší, má prostě velkou sílu. V těchto těch časech je pro mě nejlepší se asi znovu podívat na dividendový portfolio, na to, jak vypadá a co by se případně dalo nakoupit. Aktuální pohled na moje dividendové portfolio vypadá podle mého názoru docela pěkně. Jednak nám rostou trhy, to znamená, že se snižuje celková ztráta a navyšuje se ta balance celkově toho portfolia. Pořád tady zůstáváme na velmi pěkným průměrným procentu a i na té roční dividendě, která je tady uvedená trošku nižší než je realita. My už jsme o tom mluvili, že ten subfinance je tady uváděný v nižších číslech, protože tady bychom měli mít nějakých zhruba 40 a tady zhruba 35 tisíc korun. Nemáme tady australskou Kalima Energy a zmizela nám odtud ještě jedna čínská firma, Greatview, která uvažuje o tom, že v červnu by mohla vyplácet nějakou dividendu. Takže tady se fakticky pohybujeme někde okolo nějakých asi 11,5 tisíce dolarů jako roční příjem. Tak, co se týče jednotlivého vývoje nebo jednotlivých nákupů, tak fakticky vlastně ten poslední nákup, o kterém jsme tady mluvili, to znamená Far East Consortium, tak nám dokonce kapitálově velmi pěkně stoupá. Canacol se víceméně drží a i jeho výsledky jsou pěkný, tam si zatím jako stojím za tím nákupem. Stejně tak Enagás začíná velmi, dokonce dá se říct, prudce stoupat. To znamená, že i tam ten kapitálový výnos se začíná aktivovat. Já jsem vlastně u toho Enagásu už měl šanci nakoupit dvakrát, což mi těší. U toho Canacolu jenom jednou. Co se týče těch dalších jako amerických věcí, to znamená třeba tady EPD, což je ten těžař, nebo respektive servisák těžařů, stejně tak jako tento REIT, to znamená Medical Property Trust, nebo vlastně tato úvěrová firma americká, nebo britská pošta, nebo klasický známý Verizon, tak všechny tyhle ty věci jdou poměrně pěkně nahoru, nebo se drží alespoň v nějakém jako rozumným takovým rozptylu, dalo by se říct. To znamená, že paradoxně, i když jsem trošičku doufal, že některé ty věci budu ještě dokupovat a těšil jsem se na to, tak teďka bouchly slze a ty trhy se vydaly nahoru. Ale upřímně řečeno, já se domnívám, že to asi nepotrvá příliš dlouho a že bude šance nakupovat ještě za nižší ceny. Uvidíme. Já tady mám nastavený jako pohled vlastně už na rok 2023 a vidíme, že už hned v lednu ten dividendový příjem bude velice pěkný, to znamená, že tady napříč těmi nakoupenými tituly přijde velmi hezká dividenda. Myslím si, že ty jednotlivé tituly byly nakoupeny rozumně a že to funguje jak má. Já jsem naposledy mluvil o Rio Tintu, který mě pořád zajímá a pořád se na něj čekám, ale aktuálně mě ustřelilo poměrně dost nahoru, takže budu čekat, že se vrátí. Možná se vrátí za měsíc, možná se vrátí za půl roku nebo za rok. V každém případě Rio Tinto mě zajímá. A dneska bych se chtěl podívat na novou firmu a to je Telefonica Brazil. Telefonica Brazil je pro mě zajímavá hned z několika pohledů. Jednak je to brazilská firma a brazilská ekonomika
je vnímaná jako nejsilnější ekonomika Latinské Ameriky. Dále pak je to určitá diverzifikace vůči vlastně všem těm americkým akciím a pohybuje se v sektoru telekomunikací, který je na jednu stranu relativně jako málo výdělečný, co se týče marží, ale v momentě, kdy ta firma vyprácí dividendu, tak může být zajímavý. Díváme se tady na graf a když se podíváme tady na nějaký dno, prostě někdy kolem toho roku 2000, to znamená krize 2000, tak my jsme se teď dostali zpátky zhruba někdy někam k nějakým $7. Tohle to je ADR-ko, to znamená, ta firma je obchodovaná jednak tuším v São Paulo, prostě v Brazílii, za brazilskou měnu a tady se bavíme o nákupu v dolarech, protože přece jenom brazilská měna zřejmě bude oslabovat, zatímco ten dolar, v tom bych si to spíš sejfnul a nakupoval bych v něm. To znamená, my tady si vlastně jako tvoříme jakýsi v úzovkách jako obrovitý historický dvojitý dno mezi rokem 2000 a mezi rokem 2022, to znamená toto 20letý dno. S tím, že když se podíváme trošku podrobněji, tak vlastně ten příběh, který já už si nějakou dobu sleduju, já musím říct, že si vlastně tu firmu sleduju někdy asi otuč, tadyhle mě zaujala poprvé. A já jsem si pořád čekal, kdy mě tady přijde někam k těm sedmi, což se nestalo, tady mi přenádherně ulítla, bohužel jsem u toho nebyl. A podle mého názoru tady máme, když se na to podívám technicky, v podstatě dva možné scénáře. Buď se nám tady rýsuje jakýsi takový jako velký dvojitý kulatý dno a my se zase budeme vracet zpátky někam k téhleté neklajně. To znamená, my se tadyhle můžeme si to vymezit někam, dejme tomu k těm $12, takže tam bych asi zhruba jako cílil, ale plus tady je velmi zajímavé, že prostě dostáváme dividendu, ke který se za chvilinku hned podíváme. To je takový ten pozitivnější scénář, že vlastně neklesneme pod tu sedmičku, já mám aktuálně teď nastavený nákupní příkaz za $5000 na nějakých $7-10, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Pochopitelně nic z toho videa není investiční doporučení. A je tady ten předpoklad, že se tady chvilinku můžeme nějakou dobu třást a děsit, ale že obecně půjdeme z hůru nahoru k té neklajně, kam se můžeme dostat za relativně dlouho, jo, můžeme se tam dostat klidně třeba okolo roku 2005, což ale v tom dividendovém portfoliu nám vůbec nevadí. A takovýhle scénář by se mně velice líbil. Druhý možný scénář, se kterým je vždycky potřeba počítat, že vlastně tohleto dno dlouhodobí prorazíme, takže tady by byl jeden nákup za 5000, proto jenom 5000, a podle toho, jak se ta firma bude chovat při sestupu směrem dolů, tak zhruba odhaduju, jo, že zhruba kolem $5, jestliže tady by byl nákup za $7, tak zhruba okolo $5 bych asi doplnil tu pozici o dalších 5000 a předpokládal bych, že teprve o tamtud se začne celkově ta cena zvedat, ale samozřejmě u toho všeho bych pořád bral dividendu a čím níž koupím, tím větší množství akcí koupím a budu mít tu dividendu vyšší. Takže to je vlastně plán B. Pro mě je to win-win a tím, že je to v té Brazílii, která se mi líbí, tak rozhodně do toho hodlám jít. Když se podíváme zrychleně na fundament té telefoniky, tak můžeme tady vidět, dejme tomu, vlastně ty jednotlivé earningy, které nám tady plujou v čase a začínají se ve třetím kvartálu 22 zase vytahovat z hůru. Stejně tak dá se říct, že ty výnosy jsou pořád jako poměrně dost vysoko. Když se na to podíváme z ročního pohledu, tak ten obrázek podle mého názoru je velice pěkný. A když půjdeme do toho trošičku detailněji,
tak uvidíme, že ta firma má určitý dluh, což je u telekomunikačních firm docela běžný, že má na telekomunikační firmu, která je dost pomalá a je to kapitálově těžký biznis, tak má poměrně jako hezký marže z mýho pohledu a hezkou návratnost na vložený kapitál nebo takovou průměrnou, taková, která vlastně vedle té dividendy je příjemná. Tak jak jsme na začátku odhadovali, tak tady prostě máme cash nějakých 6 miliard, zatímco vlastně ten celkový dluh je nějakých 19 miliard. To znamená, nějaký, dejme tomu, máme takových 13 miliard, jsme zadlužený. V momentě, kdy se podíváme, že ten income je nějaký, dejme tomu 5,5, tak jsme schopní to za nějakých asi 2,5 roku zlikvidovat, což mě připadne poměrně do zdraví. Když se podíváme na tu dividendu, tak její payout ratio je nějakých 67%. Aktuálně je tady uvedena, a to je velmi zajímavý na celém tomhletom titulu, dividenda necelý 2%, ale my se za chvilinku podíváme, proč to tak je. Fakticky se domnívám, že celkově Yahoo Finance toto čte z vlastně nějakých aktuálních čísel a na základě toho to aktuálně dopředu odhaduje, ale ta dividenda je mnohem vyšší. Když se podíváme vlastně na finanční zdraví té firmy, tak můžeme vidět, že se nám pořád velice hezky drží obraty a že rostou. Můžeme se podívat, že co se týče zisků, tak se relativně pěkně drží na to, v čem se teď pohybujeme a v čem se zřejmě pohybujeme teď v Brazílii, že to asi nebude úplně jednoduchý. Máme tady pořád jako poměrně silný odpisy, což je v pořádku, protože investujeme. Máme tady velmi pěkný a rostoucí pozitivní volný free cash flow a stejně tak i to provozní free cash flow nám roste a je pozitivní. Zajímavý je, že Telefonica vlastně zahájila odkupy, které, jak vidíte, se velmi výrazně zvyšují, takže tady zvyšujeme cenu pro akcionáře, takže to se mi velice líbí. A když se potom podíváme, jo, a co se týče splácení dluhu, tak tam taky určitě nezaostáváme. Takže tyhle ty finanční detaily jsou pro mě uspokojivý. Potom se podíváme na vlastně jako celkový asety, to znamená celkový aktiva firmy. A oproti liabilities jsou více než dvojnásobný, což je pro mě uspokojivý. A ta equity jako taková, a když si proti té equity položíme dluh, tak se domnívám, že ta zadluženost je rozumná. Tam bych taky neviděl pro sebe osobně problém. Tady vidíme, že se nám vlastně propisují ty odpisy, protože vlastně jako toto číslo je nižší než toto číslo, takže to je za mě taky v pořádku. Takže mně se celkově ta firma finančně velice líbí a líbí se mi na tom grafu, protože je prostě dole a máme velkou šanci, že projdeme tím velkým dvojitým dnem a půjdeme nahoru. A i kdyby ne, tak stejně ten můj plán, tak jak jsem vylíčil, je vlastně win-win. Tady ze stránek Telefoniky ze vztahu s investory, což si tady můžete obsat a můžete se tam na to podívat sami. Tak tady máme zobrazený dividendy, vlastně už tady od nějakého roku 2011. A když si to projedeme, tak vidíte, že tady jsme byli na nějakých 7%, 8%, 7,5%, 9,5% a tak dále. Tadyhle třeba jenom 5%. Tady zase 9 a tak dále a tak dále. To znamená, že ta dividenda průměrně se pohybuje někde kolem 7%. Nevíme, kolik to bude za rok 2022. Domnívám se, že teď management bude tu dividendu snižovat, ale pro mě přesto je velice zajímavý si tu akci pořídit, protože jestliže nějaký průměrný dividendový výnos je, dejme tomu, nějakých 7%, tak předpokládám, že se na ní dřív či později znovu podíváme, i kdyby ta dividenda měla být dočasně nižší. Z výsledků za třetí kvartál je asi nejzajímavější se podívat, že nám jako velmi
hezky stoupají vlastně výnosy. Stejně tak nám velmi pěkně stoupá free cash flow. Celkově vidíme, že nám narůstají vlastně služby, ať už jsou to mobilní operátoři, nebo ať už je to pevné připojení. Vivo je velice aktivní v pokrývání 5G sítě v Brazílii a velice se jí to daří. A mimochodem má za sebou v poslední době dvě velké akvizice, což taky ukazuje na sílu té firmy a na její solidní záměry směrem do budoucna. Silné free cash flow, které ta firma generuje, tak jak jsme se dívali v těch přehledech na Yahoo Finance, tak tady vlastně nám se to opakuje znovu, že vlastně to free cash flow nám tady poměrně dost silně narůstá a jak tady vlastně v té prezentaci píšou, tak jim to dovoluje mít jako v pohodě kontrolu nad dluhem. Za mě tady tahle firma je další příjemná možnost na nákup dalšího dividendového kousku a těším se, že k němu, k tomu nákupu dřív nebo později dojde. Thank you.